bezejmenném nádraží, někde mezi prvním a třetím peronem, čelem na východ a celkem proti směru jízdy, v rychlíku 950 Královský lev sedí už ve středních letech, má nohu přes nohu, na nohu polohotky a bukové kalhoty, na těle šedivé tričko a tmavě modré sako. Vypadá trochu jak šachista okresního formátu a stejně tak se i dívá na ohyzdný umakartový stolek, právě na ten stolek, který tak rád, nepodoben divokému hřebci Atamana Tatarského, se sebe buďaře schazuje vítečnou nádražným automatem uvařenou černou kávu na čistá sténa cestovatelů. Muž však nemá kávu, protože prvně není cestovatelem a též kávu po ránu nepije, jen čaj, a to doma, přímo od manželky. Teď pozorně jahody, které si koupil v odjezdové hale, v zeleně. Jsou v průhledné bakelitové krabičce a nevypadají příliš vládně. Muž však ví, že co chvíli se vlak rozjede vstříc vycházejícímu slunci, a to se pak opře do jahod a jejich červeň bude elegantně ladit s rudým dnes. To je s novinami, do kterých muž právě zadírá své zornice. Je 10 minut před sebou. A co si nyní hnese v muži? Snad výčitka se svědomím mu prohnala. Snad pouze dno dutiny žaludečním zaskučilo při vzpomínce na příběhy noci včerejší. Snad vlak jen ducnul do muže, rozjížděje se do krajiny rovinné. A další muž otevře dveře kupéčka a takto se ptá. Máš tady místo před hostou? Jo, vidíš, je to úplně prázdný. Vždyť jsou prázdné. To jo, však se nám sem ty študáci po prázdninách zase naserou. Za hodinu je vedro jak v prdeli. Ne, to je to. Vítra se máma vrátí z Tater. Pátek s ní letím na Korfu. No jo, ty si lítáš. Já pojedu ze stanou do Turecka. Letohradáci vypravujou vagon. Jo. Kdo to dělá? Starý Trtina? No jo. Jako vždycky. Z Urbanovu. Ona Urbanová ještě v Letohradsku. Urban měl jít na ministerstvo, ne? On do té Prahy nešel? Však si jel tam bouda vytáh. Ona střídala v Letohradu? Asi jo, i tam mají barák. A pak hezký domů na víkendy, on. Kurva, jak to mám vědět, já s ní nespěl. Ty ne, já ne, tak kdo? No někdo určitě, je to dobrá baba. To, že jsi jel metují, jsi zaspal? Ale ne, byl jsem se Švárou ve Lhotě. Ale víš, hodili tam cement do kolonie, jak jsem ti to říkal, že jo? Vyboural jsem na baráku zek, ne? Bylo to 4x4 a já to teďka přestavuju na 6x4. A víkendy to bude parádní. Hele, udělám tam krp a bude to. Si nebudu muset pařit prdel panela. To jste museli takhle ráno? Však Švára dělá v Kolbence, ne?
a odpoledne. A v noci, pak bys to nakládal. Jo, ty vlastně nemáš auták. Já na to vždycky zapomenu. No nemám, no. A v hovnu by mi taky byl. Když potřebuji někam dojet, tak jedu vlakem, ne? Platím benzín, co ty volové furt zdražujou. A ještě mi nějaký úchyl ukradne všechny čtyři kola, jako tobě. No, dobře, Háně, ukrad mi jak dvě. No, to promiň, Tondo. Se dvěma kolama to máš poježděničko, ej, jo, jo. S tím můžeš rovnou do cirkusu. Pravdu bych na tom neprodělal. Beronsek a Tondajánský inženýr, to by byla firma. My jsme museli mít furt nabito. Ty jsi blbej přednosto, taková konina. No ne, koně bych tam nechtěl. Žádný zvířata, ty u cirkusu strašně trpí. Asi jako mi na dráze. Toho chlapa, co ti ukradl ty kola, už chytili? Jo, někde v Litoměřicí. V Liťáku, jo. Jsem byl na hradě s jedním, co byl od tam. Taky herec to byl, myslím. Teď je nějak udějící. Myslíš Fialu? No, to máš Fiala, to je vol. Ty ho znáš? Ale ne. Ty pověc, že chodíš na hrad, bych tě tam musel někdy vidět. No na hrad to vůbec ne. Je to nějaký známý mýho kluka. Jednou byl u nás na večeři. To má dobrý známosti, tvůj syn. Víš, že ten Fiala fetuje? Kouří trávu. No, marihuánu. To je to samý. Právě, že to je to samý. Jsem si koukal jednou na televizi. Ale měl bys mi hodit televizi a koupit si nějaký starší vojetý auto. Co dělal ten chlápek v jednom jazyci? Bere. Ten, co ti ukradl ty kola, ne? Krát. A co? Pro změnu zrcátka a stěrače? Ne, kola. Tomu ty dvě nestačily? Asi ne. Když ho chytli, tak jich měl půlně asi 80. 80 kol, jo? To ty fízlové chytli fakt brzo. To jim to nebylo napadný. Nejspíš ne. Oni ti krát jenom kola od bohrovej polci. A jenom levý. Prostě nějaká obsese. Takže když to vybral tady, jezdil po celé republice, čili ten případ dostal po každý jiný okrsek. No, to jsem slyšel hodně, ale tohle je i na mě moc. Chlap, který ho rančuje u levý kola od prvých polci, to už musí být extra mako. Mě říkal Franta, že když byl v nějaký tý komuně probláznil, tak tam byl jeden, který se udělal jedině na igeli. Na takovým tom zemědělským černým. Vždycky si to dal na sluníčko, aby se to ohřálo a hezky si to užíval. No jo, ale to byl zřejmě nějaký speciální ústav pro cuky, ne? Jo. No jo, no tak to chápu. Jenomže ten tvůj zloděj byl normálně odsaď. No, předměřit smyslím. A to snad to není možný. Takovýhle lidi oni tu nechali. Chceš? Hej. Si kupuješ po ránu jahody, jo? No. Takhle to se ještě neměl. Já jo, jsem před čírem potkal Rudu na Pospíšilce. On mi hned strká jahody. Rudu, tak to hodně, jo. Já, Rudu, kaštana, našeho hoteliéra. Tak rozjel to teď ve velkým. Ty jahody vozí někde z Bulharska. Co dělal na Pospíšilce? Povídal, že byl vyzvednout mladýho na fízlárně. Jo, tady krade a mladýho chtějí zapásnout. To je tady logika. Že si chtěl ukrást svý vlastní kolo. Pak to vytáhnout z pojišťovny, ne? Ale ne, jestli, víš co, kdo tam kupí svý mazeny, jako na kole tam jel, rozumíš?
Ona bydlí někde za hvězdou, tam jak jsou ty hokejky. No tak tady se prostě na kolo, rozumíš, a šup za ní, sportovec. Jenom drenky a tričko, no, na odpoledne, starý ještě v úřadě a on jakože jí to dobře udělá, nebo co si myslel, já nevím. Rozumíš, on taky ruka kaštane, tak něco nepustí. Čili, když to skončil, teda mladý, tak šel dolů, ještě celý roztřesenej, a klíče mu spadly do nějakou rošku, nebo co? No, nebo se tam dostal. Co jsi nemyslel? Jestli někdo, tak já teda ne, mám to rovnou od Rudy. Nebyl trošku připitlej? Ale ne, byl normálně střízlivý a bez mladýho střízlárny. Jo, totiž ono kluka nenapadlo nic lepšího, než tu fabku přeříznout, když přišel o ty klíče. Já. Tomu nestačila ta jeho babka? Cože? Klíč ztratil, říkám. Ne, jo, ne. A jenom, že nejdřív přetli babku, a pak zase babku. Slyšíš ten rep, jo? Víš co? Tak si to dovyprávěj sám, že to nezajímá. To nemá logiku, co bych si to vyprávěl sám, když mě to nezajímá. Ty na to na plynu, jo? Hele, jsem půj natřízený, zase brzdí. Hele, že bych tý starý řekl, co si dělal v Rakousku, jak jsme tam byli s tou VTS-kou, to tě nenapadlo? Dal jsem si tři piva, dal jsem spát. A zrovna, tohle myslíš, že ona ti uvěří, jo? Ha! Že by ses tam aspoň ožral. OK, pečme. Jsem jako pěna. Poslouchám tě zcela soustředně. A bez přerušování. Jasně, na žádnou přerušovanou historku nejsem zvědavý. Ať tebe ta pointa přímo vytristne. Ty seš fakt hůl, to jsi posral. Tak, Peťo, neber to tak dramaticky. Koukej, už jsme tady v městě. To tady dneska slouží, Pepa? Ne, stará dovolka. Pepa si s ní přehodil důru. Tam je to vzal malý Altrichter. A tak si noční a já mu to zase ve středu vrátím. No, mě to jednak se srovnáte. Vůbec? Dneska máš loutku? Ale ne, jsem modrej. Tak to máš lepší. V tomhle vedru... Stejně budeš žířen. Peťo, já bys si stal pivánko. Viděl jsem na peroně Evžena. No, to by se ti ukázal, tak já na kontrolu nepřijede. No, já taky myslím, že akorát čekal na 25. Poněvadž nastupovat jsem ho neviděl. Jak si chceš, dobře, Míšova? Tak ho uvidíme, má to u nás 8 minut pobyt. To bych moc nespolíhal. On je schopný se schovat na hajzu. Kráče ta s tím dneska jede, knižkáci. Teď se mohl zeptat cukíry, jestli tam Evžen ještě je. Ale vážně odršku. Vyhlásím radši preventivně poplach. Tohle je odršku. Ty si dej, Peťo, bacha. Ty říkám, on je na mě zasednutý. Jestli mi dá zase hejknout, tak za sebe neručím. Ale je to jeho práce, no? Někdo tohle svinstvo dělat musí, to se nedá smutit. Právě, už jsme tady. Počkej, Tundo! Zapomněl jsi starý noviny! Thank you.
Co, Karel? Nebyl nasranej, že tady musel kvůli mě zůstat? Vždyť jste byli domluvený. A já vím, ale znám to. Ne, byl v klidu. V klidu? Si to jenom představit. Je moje teď všecko jedno. Tomu zdrhla zdravuše, tak je celý nějak špatný. Jo, to máš těžký. Vždyť on si o to říkal. Čím, prosím tě? Ona je u mě kurva. Neříkej, že ti dala páce. Jsi kretem, jak si můžeš z tohohle dělat prdel. Z čeho? Hovno se stalo Karlovi. Dal Rudy denně 10 kusů, daj dneska. Daj zítra, tak po co jde. To ty nepochopíš. On tu ženskou miloval. Na to jsi přišel já. Povídal mi to. No tak to jo. Mě naposled vyprávěl, že byl v minulém životě obojživej. Jenom si prej neumí vzpomenout, jestli želva, nebo krokot. No hlavně, že z toho máš prču, Aleši. Hele, víš, že ti nepřeju nic zlýho. Chci tě jednou vidět jeho situaci. Jo, ty myslíš, že mě tam nějaká ženská dostane. Chceš se sadit? Ženská nebo chlást, Tomášku. Jednou si na to dno šáhne. Chlást? Já vím, Petře, kdy mám dost. Ty to víš taky, tak se do mě nesem. Jo? Hele, 522. Ty se podívat, jestli je to celý. Jo, měli mi Turka dáby, prosím tě. A co Aleš, nevíš, si dá kafe nebo čaj? Myslím, že čaj začal pít teďka. Jo, Gabinko, udělej mi ten můj zelený větnamský. Mám ho ve skřínce vedle hrníčku. Tvoj je ten s medvídkem můj, jo. Ty si to furt nepamatuješ. No máš týden, ne? Já se mám zbláznit. Pan to oblepím na rukoplastí, napíšu na to jméno a hotovo. Bude po parádech. A nebo si vazte sami, ale s tímhle rovně vychoďte. Tak Gabinečko, promiň, no. Hele, já popíšu poličku. Pěkně podle abecedy, no. A hrnky tam můžou stát jako za žůru. To jsou porád sarapatičky, nalete to přímo na ty hrnky a je to naprosto systematický. Tomu kejči, co si skoupil za pětku v kajerkách, by to leda pomohlo. Mě ale přivezla segra hrnek z Cambridge. S medvídkem půl. Ze speciálního medvědího obchodu. A jinak... Pohodě. Chceš říct, že moje segra není normální, když studuje na Cambridge? Chceš prostě balíc Malšovic, Petře, no, u Čechů ani na hrázce si takovej hrnek neviděl, tak si myslí, že je na hovnu. Bože, to si půl jak pařec. Odi za ní a omluv se jí. Co jsem jí zas udělal? Ten její se minulej týden složil u Čechů s infarktem. Udělal 6-5-8 velkých rumů a klepl ho to jako ve filmu. Včera měl funus. Úplně, já jsem to měl vědět. Prostě všichni to vědí, Ronky, ne? Nezdá se ti to divný? Jsi nevšiml, že má černou zástěru. Já myslel, že to nosí, protože co je černý, to se nezase. Tak tohle nemáš ve svý hlavě, Aleši. Co takhle krutýho by nenapadlo ani tebe. Jsi zase seděl v divadelnáku u stolu s těma hercema. Oni ti vyprávili ty svý role, ne? Máš pravdu, Petře. Za ní. Počkej, přijelo to celý. Jo, jasně. No tak mi to pojď tak podepsat, ne? A jo. Jsem viděl na Osetském zlávě nějakou mladou žabici. Jsem ji zdálky nepoznal, nevíš, kdo to je. Za starýho kvespla měla přijít nějaká nová signalistka. No ale třeba je to ona, že jo. Aleši, buď na Gabinu hodné. Žádný zdrávky, dětku. No,
stačit si. Ano, přijímám vlak 526, odjezdím z Nového Města v 7.40, jedu řád. Aspoň nezvoní. Aspoň to bliká. Aleš je děsně citlivý kluk. Tomu to vůbec není. Já nemyslím Aleše. Já myslím toho jejího Františka. No jo. Tak to jo. Je tam Evšen. Myslím, že máte 20 minut sekeru, nehraj si na detektiva, zkrať to na pobytu. Máš to na volno, ať to víte. Je to celý. Co to stalo? Dovol. Jo, promiň. Lapiro, rád se čest volný půstem nerozák. No, do Turecka, paní Novotná. No, to jste se odvázala, to vám schvaluju tak zatím. Neviděl jsem Evžena. Ty skládíš Evžu, Péďo. A co pak s ním máš, co ty kluk? Tak si pokovole s těma chorama, tady jde mu do šupu. Tonda viděl v hale Evžena ráno a jestli jede do Přemýšova, tak nám pěkně hoří prdel. Dneska je tam Michal Hešl. Když vypadá po pondělním mariáčku. Jako jaguár. Jaterní slep. To nás čeká vše. Ale to, no, to si nevybereš. Buď jaterní skvrny, nebo levinový kamen. Nebo obojí až hočník pivu. To bude za svoje slavný finále. Pátek dělala máma husu, jsem se neudržel, dal jsem si vystupa. Hoši, mě to chytlo, že jsem se svíjel ještě večer tam. Smíchy, ne? No, ono to zas tak směšný nebylo. Byl tam nějaký nekrofilní zoofil. Ale homosexuálně zaměřený a výjimečně nádůřivý, jinak by to byla nuda, co? Tak nevím, Aleši, ale proti tobě to byl vyložený asketa. Myslím, že to byl nějaký myslivec. Ale já si kolem Petrek si pamatuju. Co ten Evžen? Evžen dneska dělá převýšku. Ty jsi ho viděl? Ne, ale spím s jeho holkou a tam mi to povídá. Má dceru.
19 roků. Bys neřekl. No prdele, to si do ní taky mohl jít už před svýma rokama. Herbot, Tondo, kde bysme dneska byli, no recitové, kolik nás dostal. Vlasta, Diviš, Kůrda, Cukrovaru, Honza Slejška, ten je nějaký cihelně. Božena. Se prý v tom prostě lvě oběsil. Ale ty kecáš, Aleši, co? Co myslíš, Tondo? Já myslím, že dostaneš kozo před hůl. To si ty myšlel, no tady, Petr. Hele, tu se jako... V 25. se sedí Evžen Deká a jde k tobě. Hele, jsi švrdy? Cože? Jsi zdechnul a nebyl jsi zelený? Je to možný? Prosím tě, řekni mi, jak to je, já to tu podržím. Stejně už to má 20. A Aleš je u tebe na babetě za 10 minut, může tě vystřídat. No, je to dobrý, tady je nějaká nová holka z Cebolí, ta by mě vzala laufku. Že to zvládneš sám. Hele, nefrajec, Míšak Bol je ostrej. No, dobře. Tak se drž, papče. Já ti to tam pustím. Přijměte vlak 25, co jezdem do ní pustem, jako jsou na ráno zákon. Tak, ještě tu 527 kropcice a je to. Přijmete vlak 527, je to noza? No jo. Tak fajn, ale to budeš tu jít odbávat. Jo. Ty si to namačkal. Pokaži mi někdo ty dveře. Nevidíte, že mám první ruce. Počkej, Vlka, já bych hned jsem u tebe. Pojď, pomiří, jako princezna. Trochu vypadá jí lála. Tak, stůj tam jako lotová žena. A dej mi cigáru. Promiň, Gabi, ale já už s tím přestal. Na dobro. Dneska ráno. Ne, pánové, už pátý den bez jediného šluka. Hele, jo, musím jít dát pověst. Vemte si ode mě Spartu, Gabino. Ježiš, díky sednu z toho. A já jsem vám ani neudělala kafe. Tak si vemte moje. Teda, jestli vám to nevadí, já piju i staň. Ne, děkuju. Já ho nahoře udělala Ludmila. Ludmila má nemocný děcko, ne? Já myslím, že na ošetřovat se. Tak co udělám sám? Mám tam varnou konvici, tak co? Ale no neblázněte, já už jsem stejně dneska dvě měla. Jsem snad sobě stačnej, ne? Ale to bylo, ale tohle je ta díka, který je dobrý, já ho taky piju, když mi dojde čaj. Jsem neřekl, že by vadí instantní kafe. Mě ho doma s blaženou normálně pije. Tak já bych nemohl. Fakultát magie. Tady takový nějaký masku nebo co? Jako, no jako jsem si znal automat. A nebyla to polívka ve všech? Ujo, bylo to docela. Ne, bylo to kafe a nebyl to lager. Tak to mohlo být normální kafe, ale překafávat. No hele, kdyby si někdo před tebou dal polívku, tak to by všechno vysvětlil. No, já jsem si vážně dodal půjčku. Říkám ty, ale někdo před tebou, víš? Ale, i kdyby, jo. Kdyby se spletl, tak to není nic fatálního. Já si chtěl dát do ní ve Francíka. Jo? Byl tam nakreslený na automat. Tak si říkám, nemám co zkazit. Máš jsem čudlik, ten aulaj, jako jedno s plíkem, rozumíš? A to tře jsem vzal jako člen, jak jsem zbyl tady s ním. A byl to čaj. Mě čeká. Vidíš, a to jsem přednosta. A taky si to spletl. Já jsem si nic nespletl! Ale, tak už toho nechce, no.
25 přelíšou je rozumím dvořák. Co Michale, Eržel je u tebe. Hele, jak si nemůžeš mluvit, tak si aspoň krkni. Všichni to věděli. Ne, to bylo.
No, myslím, že jo. No, určitě. Teda, mimo ale. Já jsem hůl. No jo, teď mi úplně dochází, co ona mi to vlastně říká. Ha, jestli si můžu vzít potřečka do konveru, jo? Jestli nejsem Alvin, jestli se můžu popalovat. No jo, teď ono vlastně vůbec nic neváže, když nebyli svojí, co? Ale Petře, můžu na chvíli. Ale jo, hodí. Ferenky 15, 20 sedmičky, jak si včas máte, jo? Jasně, jasně. Já vezmu hrníčky, no. Tu nelítám jen tak. No, díky, Petře. Můžeš mu dát dovolenou to, jo? Asi jo. Když tak nechám sloužit tu novou signalistku. Kuchal? Mi otoku vlk ve dveřích. Tedy, promiňte. Jistě, pojďte dál. Ano, dala jsem vždycky z hlavy a jedu na Dobřenický. Tak jsem myslela, chtěla jsem ji nenakouknout. A jenom jsem klidně vlastně celá. Bez kvůli nápad, že jste se zastavila, já vás rovnou představím. Tak tohle je Esmeralda Toucová, naše nová signalistka. A tohle je Petr Dvořák. Náš starý výpravčí. No ještě ne tak starý. Mě taky. Asi s vámi budu sloužit. Teda jednou. To doufám. A teda potěšení bude na mé straně samozřejmě. Kde máte lovku? Je někde suplivečku. Stavte se, až půjdete zpátky. Já vás pak představím. No jo. Tak jo, tak já jdu nazad. Tak pazíte. Je Petr vždycky tak vtipný, že dostal? Vždycky ne. Važte si to. Tak to já teda budu. Tak, naschle. Teda už si to budou noční, to nechci vidět. To je, to úplně celá žhavá, všim si si. Petře. Ještě o 30 let mladší než ty. No právě. Tyhle malý holky, to jsou dneska úplný, úplný ždímačky. To můžeš věřit. Já jsem starý praktik. No, starý seš na 100%. Chceš tím snad něco naznačit, Antoní, ne? Ale nic, Petře. Zvoní ti telefon. Jo, promiň. Ano, přijímala 15.27, sorry, jdem zlovčit. 8.33 do zářičku. No zase. Máš to? Jo, jo, mám to. Jo! No, vidě, počkej. Jo, ano. Přijímám vlak 5.7.04, sorry, jezdem z Nového Bydžova, 8.34 do zářičku. No prdele! To je ona! Na co koukáš? Na tu holku na tom kole! Ty to je vžinová cena. No, to je naše Esmeralda. No, Esmeralda. To snad Lindy s ní spím, ne? Tak co mi to říkáš? Tak ona dneska nastoupila, ty už si stačil se brousit. To je jako, je to možný? Teďka nebo, jak si vařil to kafe? Ne, to jsme se přeci vařil s Gábinou, ne? To už je srdí, dneska nic nevím, mám taky obomezenou kapacitu. Hele. To je ta holka, co jsem jí zbalil v květ 2.50, tak jsi měl od Aleny schocně. No teď s ní chodím, když se z ní vykoupala Evženova dcera. Aaaa! To je Evženova dcera? No, mám tě to říct po třetí. Ne, ne, to je kámo, který víš, že Evžen je dneska v Celýšově. Přesně, už ti to dokáplo. Dobrdele, ale co s tím teďka budeš dělat? Asi se z toho poseru, no, co jiného mi zbejlo. A teď jsem s tím velká víně, že spíletím na Korfu. No jo, když musíš termu mocí lítat. Hele, ale s tou Esmeraldou se rozejít nemůže. To by byla pro stanici děsivá ztráta. Jasný, že byste mě zabili, ale co s tím teďka? No, proč? Hele, víš co, no, tak já se dneska nějak lakonicky skryju a zítra odlítám. Ne, tak to neprojde. Přednost už slíbil, že tě představí. A říkal, jak se jmenuje? Ne, jak říkal. Čověče! To je nápad! Ty budeš dělat svýho bráku. Nemyslíš, že... No jasně, jako že si svoje dvojče nějakej ten zapocíme. Petře, tenhle for jsem viděl naposled v Plzni v divadle.
Ale přeci vědět, jak to dopadne. To je fakt šmíra, z toho se nedá nic vyřízt. Dívej, Aleši, ty na to jdeš moc filozoficky. Chceš tady sloužit inkognito? Chceš? No tak hol, budeš muset překousnout, že nejsi zrovna up to date. Ale chci žádnou avantgardu. A tohle je vážně strašně starý trik, na tohle nemůže skočit. Prosím tě. Ta nepozná 5732 od 5962. Takže myslím, že si tě úplně klidně může splíst s tvým bráchou. Vůbec jak je pak starý trik? Co je starý, to je dobrý, ne? Podívej se na mě. No taky, jak jsi starý, tak se mi prozbej. Chybí ti to odhláška. Co až to dost to pro, že jsem je všechny dál? Říkám, tak snad to vidím, ne? Nehali se k tříletý dítě. No čeho, prosím tě? Pět 22:25. Jenomže to je na odjezdu v 6:38. A to jsem tu ještě nebyl. Formálně, za to jsi tu byl. Když se ti to nelíbí, tak se dohodí s Karlem. Kdyby si to nedělal bordel, tak se ti to nestalo. Takhle to máš za sto. No dobře. A ty to strní, ty židáku nenažraná! Uklidně se, Petře. Trochu mimo mísu, ne? Ty moc krát říkal, že některý slova by si prostě do huby brát neměl. Promiň to, no. To je dan tými nátuze. Ale není možný, aby se mi povedl každej vtip. Ty jsi vtipoval, tak povědej příště vidět předem. No, vykašli se na něj, potřebuji se s tebou domluvit. Hele, až se přijde, jsme ráno. No, tak jsi nějakej Venca, podzimej vrata Aleše. Ty jsi nám poslouchal. No, lukaj, nejsem, to se nedá nic dělat. Myslíš, že to víte? Já nevím. Klidně jsem tenhle trik viděl 121, vždycky se to propadlo. No však na druhou stranu je zase Esmeralda Evženova dcera, to by víklo. Ale nevlastní. Tak jsem jasný, že to není jeho vlastní sedně. Stačí představit ten jeho poděvaný ksicht. Ale on je docela pěkná, co tam jde. Tak. By byla špatně rozptlá, to se říct. Teda chlapi, s váma ta puberta clouma, peč teraz je jejich proporce. Snad máme něco za sebou, ne? No jak kdo? Ale ne, máš pravdu. Musíme doufat, že jí aspoň trochu ovlivnila Evženova výchova, že aspoň trochu po něm, jak ten tyhle ten primitivní trik prokoukne raz dva. Hele, přednost to bude mě moc chytrosti nepobrala. No. To jsem měl pak vítr, že bys to bylo vítr, jo. Schodil šutrál, hele, teď se ti tam přijelo, když si to zkontrolovat. Máme na půl vyhráno. To bude 15:20. Ano, přijímám rychlých 251 s průjezdem Přemýšlovem 8:41 Rozhán. Teď? Kdo měl noci po autobus? Kdo to vyšetřuje? Zatím nikdo. Teď jsem na to přišla. Co je to za blbost? Stalo se někomu něco? Ne. Jenom jedna výhybka je totálně rozsekaná. Která? Z 8 na 6 jsou na Dobřenickým zvláli. No tak to je v klidu. Řekněte mi všechno, co o tom víte. A nic. Co vím takhle dál? Podluh vypadl. No. Vypadá to tak, že kluci mačkali na nočníky cisterny Ještěvo. No a nechali je někde mezi vagónama, pitomci. No a když to namačkali na srdcovku, tak se tam ta čupa samozřejmě šprajcla a vypadlo to přes ní ven. A jenom to po šroubě, jo? No. Musel dělat strašné damoč. To si ničeho nevšimli. Ale všimli, však to hned zastavili. No ale když se na to šli podívat, tak to bylo OK. Ludvík říká, že to kolo
co jelo vnitřkem hned po další přítržnici, vyskočilo zase na zpátek na kole. Byl poslední vagon? Ne, třetí. Geza ho už našel, ale má slušně zrasovaný okolky. A to přes tu čupu nevypadne další vozy. Ne, ono jí to naštěstí vyhodilo na zpátek. Ukážu vám, kde leží. Jsem s tím nechtěla hejtat, když to teď budete vyšetřovat. Ale teda je to... Božký pohled. Čupa je úplně zdeformovaná. No jo, to jsme všichni. O tom, v čem jsme žili. Petře, prosím tě. Jdu k té nehodě. Pošli mi tam, prosím tě, traťováka. Fajn, já mu hned zavolám. Prima. Mám z vás radost, nesmeraldo. Je vidět, že jste se ve škole neučila předpisy, jenom tak prostě jdu králiku. Vektr jste, jedna básně. Doufám, že budete taky tak dobrý vyprač. No jo, když mě bude zaučovat tady Petr, tak určitě. Co jsem ti říkal, Jonda? Holka ví, jak na to. Jak to myslel přednostou? A je to, že máte čuch na vypračí. Že jste si vybrala toho nejlepšího. No jo, no. Když já jinýho neznám. Představíte mě ty lovci? Ne, představí váš Petr, já musím k tým vyjednout. Stavte se tam pak za mnou. První koleje, druhý koleje. Přijela 250 jednička. No, hezky se nám to tu sjede. A na čas. Dneska to jde dobře, možná sláva. Teda až na tu výhybku. Ale to ona ani ta výhybka nebude zas takový trouble. Tím vedla jenom Markusovu. Kolej slepá jak spravedlnost. Říkával lidský nebožtí Bláha, to byl parťák. Takový už dneska nejsou. Ale to? Hudvík taky není špatný, ne? Dneska s tím šoupal jako s Partisou. Plátení? No. To je starý bolševik. Zákeznej a podělaný. Ten nebude nikdy řídit posun s takovou grací, jak to uměl Franta Bláha. To byl panečku mistr. Už když začínal na záloze, víte, teda jako když byl výběšák, tak dával v odraz takovou štisku. Rozumíte? Tam se vešlo půlka světa. Dneska ty mladý tři a právě tak málo klackem. Ježišmarja, vy přeci nejste tak starý, abyste si pamatoval začátky někoho, kdo je dneska mrtvej, nebo... Já jde pát. Však to krátu kleplo, ale bylo mu ještě ani 630. Tak to prostě chodí. Byl hod vyvolený, tak tam musel zamládat. Ale jsou babský pobědy krčení. No, nebo vás snad mrzí, že to tady ještě válčíte? Ne, co vás nemá. Já jsem veselá natura. Já si to tu ještě sakra užiju. Vem si můvku a jak to dá do kupy. No, máš ji na 11. Já ti to zatím postavím. Co?
Hele, prosím tě, nestarej se, já si tu mluvku vytáhnu. No, tak zatím. Tak kde jsme to skončili? Jo. Kde jsme skončili a kde skončíme? Tak to se ptám pořád. No, že mám familii cukrot v rychlíku nebo něco takové. Asi. Tak, už tam nemůžu čekat. Musím na vzduch. Musím k té výjitce. Jo. Jo a řekněte ty svý lauce, že se stavím potom. Jasně, bude to tak lepší. Tak naschle. To bylo ochlut! Kde se schvátal? No byl jsem schovaný za dveřma, asi nevím, jak jsem taky na tebe mrkal špírou. Člověče, díky. Ty jsi tady vozil takový metafyzický dusno, aby si odsaď vystrnažil. Ti povím pár, povím. Ty říkám, tyhle ty mladice si hodin zleva doprava se zpátky. Žádný problém. Co venku, jak to přijelo? Jo, pohoda. Všechno jak má být. Rychlých 251 dolní půstevní vozák. Dobrý, Michale. Ten šer je určitě tam. Michal to hned pověs. Snad ho to nevadila. No doufej. Vlak 1527 dolní půstevní vozák. Vlak 5704 dolní půstevní vozák. Musíme tedy chvíli 251 solizna z dolní půstevní v 8.41 vozák. Jste zvyká? No jo, to víte, že si chci z Istanbulu koupit novou bundu. Víte, to tam dvakrát levnější než tady. No tak za. Tak, Aleši, s první si můžeš odjet. A já jdu, víš kam. Když si dám kafe a cigára, tak tam prostě musím. Řekneš mi, na co jsi tam přišel? Jako lidsky. Už se těším. Aby bylo na co. Čerstvě posekaná travička a na lavičce ležíc odpočívají dva vymydlí, poctivě, precizně a čistotně vypěstění posunovači. Starší má již šedý vlas, však síly tému léta nesebrala ani žbrč. Z rozepjaté blůzy mu vykukuje pár pevných, téměř obrněných chlupů a pavouk křižák nahodilý to kolem jdoucí, on žlučovitě závidí, ponuře rudne a chandru totální si v srdce svoje opatrně ukládá. Druhý muž je pravidelně opálen, má černý knír a pohled plný vážně. Ten však není momentálně možná jen zahlednout, neboť muž ho pro jistotu ukrývá za svými masivními víčky a tedy jen tak na oko předstírá zpánek. Oba muži zuby labužnicky drtí čtyřlístky, aniž by to viditelně vyčerpalo. Vedle nich pak, jak polibky mladé žirafy na tváři savany, svítí dvě oranžové bezpečnostní přilby. Kompozice těl, přilep, trávy a výhybky je absolutně labilárním komentářem směřujícím s geometrickou přesností přímo do nitra vesmíru. Teď trochu dramatu. Fotony světla, očarované filigránskou askezí okamžiku,
se schromáždí do jediného klusterova prsku a celček z piána nasadí si do forte. Je před bouří a neklidem zduřelá příroda zpívá svoje haleluja. To světlo hrany stínu celé kolejiště jak šmitry v okrajiny. A pořád dál jen ten osamělý kušel jasu a jinak tma. Pět otoček, špička nohy jako oštěp prohnula se a velké grandisimo s vytrčenou paží přichází sám plameňák. Teď vstupuje do středu světelného špalíru uprostřed černých tapírů. A je to přednosta! Jeho očekává. Ne ovšem v tomto polupolu, co vzala dech i atamanu tatarskému, který po okolí zrovna se tu ráčil projíždět a pavouka křižáka snažil se dát Herbert Dorn. Teď ovšem navrací se všechno zas do starých kolejí. Tak jak to jde? No, není to nejlepší přednosto. Margera nám ráno chytil hrsičus. Stanču? Jasně, Standu. Nejdřív jsme si mysleli, že si dělá srandu, ale pak se nám tu zhroutil a stukne plebňáček. Vládáte ve dvou? Musel to namarkírovat tuhle vrchní, protože já vles ráno na zálohu. A já, když se jednou chytnu mašiny, tak to už se jí tak lehko nepustí. To šlo, Ludvíku. Jsi z Modvy, co, když teď děláš parťáka? Popsal jsem to, vyfoukal a povolil kuple. To se prostě nezapomíná. Chce to jenom vědět, co má dělat teda ruka. Já se na tom, že jsem parťák kariéru nestavím. Znáš mě to? Já jsem což má povahu. Každý chleba má jen jednu kůru. I když je ta kůrka kolem rukou. Tak fajn. Nešoupete kvůli té vyhybce? Jo, tak se věci mají přednost. Potřebuji tu kosovu, aby si tam mohl odložit čárovcovou hodu. Stavím manipulák na paku a nebudu to přece dělat na třikrát, když to nejde na dvakrát. No, to je jasný, já tě nenutím. No. Přednosto? Leží tam ve chladku zakařen. Dobrá práce, Smeroldo. Rád se s váma na ní podívám. Tak jak to jde, hoši? No, jste dneska jako orloj. Jeden zvíří za křovem a hned druhý leze zpoza buku. Aby vám to neodcinkal smrťáček, chlapi. Aj, ty jsi byl zas na nejletě v Praze u Deža, viď, Gézo? Na staromáku, že jo? Oblídnul paměti hodnosti, viď, ty? Turisto. A co pohonka si tam viděl, plechovýho? A kde jak mám mu zaspívat? Kikriki, stávejte, starouši, hola, hola. Rachota vás k sobě volá z hora. Hraniku nebo co? Hezká věc, Ludvíku. Dám hrnek a běžím zrovna za tebou, aby si mě mohl napráskat. Na tom není nic osobního, Petře. Předpis je předpis, panná sláva. No, vy až si dáte jednou omylem pivo o hodinu dřív, pane plátení, tak se budete udat sám, co? To se nedá nic dělat, padni komu padni. Hele, trocha zdraví sebekritiky a musíš sám uznat, že je to jediný čestný řešení. To snad není možný, Petře. On nám tady ještě bude kázat o tom, jak bych upřímnej sebe mrzka. To si nesmíš tak brát, Aleši, on to tak nemyslí. On má prostě už takhle fixovaný podmíněný reflexy od těch direktiv a nařízení, no jo, to tak. Jednou si se čertoj nazved a teď už mu ta prdele nikdy nevychladne. Pás. Teda, Petře, kdo ti povím? 30 let pozranej. Tenhle slouží všechno, jak má být
Poselný jsi měl, teď to koukám, vidíš v jasných barvách. To až nemá smysl se s tebou bavit, protože ty se nechal úplně zblbnout těma novinářema, jenomže oni jsou za to placeni. To je ten rozdíl, že oni to píšou za prachy. Nech je zavařený, ať je to rocehotě nebo pocajtru, a ty tomu věříš jako můl. To vážně nemá smysl se s tebou bavit, když nechceš poslouchat. Já se jdu podívat na tu přítržnici. To snad není možný tohleto. No to je na pěstovku, Petře. Oni se ani mají moji. Máš těžký, Aleši. Normál Ludvík, konec konců recht. Sám bych měl blejt do vejšky a vlastním ksichtem to chytat, že se ty svině cice tak volí. Dobré ryba, jo, Petře. Jako velryba, to je ono. Gejzíry s blitků na ramenou a ve vlasech. To mu napadá gejzo. Co ty naši sráči, nevíš, jak to hráli na Liptace? Začíná příští to jde. Hele, Petře, nech toho. Tohle nemůžeš míchat. Ty máš výčitky, jo? Ludva, furt jako dicinky jde po tom strachu. Po tom nejnižším, co kurva, co v člověku je. To on pěkně nafoukne a duje. To je to bahno, ne ty tvoje proslavený gejzíry. Kdy tomu zase rozumíš na lišku? Ty si myslíš, že jsem úplně blbej čupcák? Přestaň mě poňoukat, jo? Já už jsem taky zažil pár slušných frajerů. Vůbec, teď si to tak nebereš. Já taky ne, no. A ty jsem byl taky klub? To byla soda. Hele, nejlepší nějaký generál Váňa, jo? Měl s náma besedu na konci braneckýho kurzu. Rozumíš, nám 18, on v nejlepších letech se měl asi poprdel, tehda. Jinko, světová politika, tyhle ty věci. A tehda to byla jiná doba. Jo, a do toho přijde tenhle ten Váňa a začne mlít, jak já budem hrát, až nám navlíkou mundury. Povídám mu, to bude nějaký omyl, ne? Před měsícem byla podepsaná sound dvojka. Tak jaký ramen, nebo co jde? Máme s tím politiku uvolňování na pětě. A víš, co on na to? Co on mi na to dělá? Že vraj, keby jsme nebyli silnější než oni, tak by nám sem házali bomby jako Hitler za první světové vojny. Ludvík, takovýhle krypl, šéf jeho třetího zboru taktického letectva. Schopný všeho prostě. Já bych normálně podělal z těch jeho řečí. Ty vole, Váňa. Váňa. Ještě to, že to si to pamatuju. Cože, Váňa? Pro mě třeba Stáňa. Já bych, že to za náma. Ale on tam byl ještě v 1.90. Jsem ho viděl v televizi, když jsem byl na tramačce s palicí. Ale teď už tam není, ne? No ne, prej už je v důchodu. Slyšel jsem, že nějakou klous pomejle a že jsme se dosekali. Tak vidíš, že se to vyřešilo. Musíš to prostě vymazat z paměti, stejně se u toho akorát klepeš, když to vyprávíš. Zrubnul si jak přímo to. Hele, když jsi školy, tak musíš umět z těchto ideových spolu prostě vycouvat. No jinak máš první infarkt 35. Koukni na mě. Mě do 20. bez pěny uhuby snad ani moje vlastní matka neviděla. Teď já se nechal vytočit jak trojmístní numero. Tak se si řekl. Klidu, OK lásky, všichni máte pravdu. No a za čas jsem byl jak pětimístní číslo a za půl roku jsem byl lepší než vy Austrálie. Takže tomu mám rozumět tak, že ty seš na to svou posranost ještě hrdý. Hele, oni ty doktoři moc dobře vědějí o těch cholesterolech a o tomhle zločinu. To je jednou dokázaný, s tím nic nenaděláš. Když se chce člověk radovat z žití, tak se musí prostě šetřit. Jasná věc, Gézo. Co to s tím má společný? A s čím jako? Petře, ty na tu Viktorku chceš jet příští týden? No já ti říkám, že na to nemám fakt nervy. Já bych jel, Gézo. Se hraje v neděli dopoledne, co? Stačí je 750. Co tady děláš, kamer? Tady nemáš co dělat. Až po službě, tak nazdar. Až bej dávno doma. No, nebo aspoň v hospodě. Nejseš nějaký předpisový? Dělám kvůli tobě 14 a ty si ještě na mě utrhuješ bobu. No jasně, dobrák. Milý Rus. A odhláška opět 25 jako co?
jste mi nedal? Já to mám za sto. Ta je neplatná za tvoje pomoce k mrtvýmu, víš co? Tak pardon, tak si dej na mě vodový rum a jsem se přišel domluvit s Gézou na fotbal, tak nevím, no tak mě zapne. Jste se domluvili, tak můžeš jít. Ještě se ti tu něco stane. Ty chceš jak Duna. Tak mě tady, Petře. Mě už nějak v té hospodě smutno. Jsem si vzpomněl na Frantu a to je celý k hovnu tenhle svět. Nech mě tady na nažíru. Tady jsem k němu nějak blíž k Frantovi. Chci si ho ještě trochu představit. Já vůbec se, tohle není na mě. No tam ty, přijdeš sem pak, jo? Až ta troska zmizí. No, mladej blbeček, ten ví prd. Petře, Franta, on byl úplně jiný než my. On neměl žádnou předchozí reinkarnaci. On byl sem k nám povolaný přímo z Atlantidy. Karle, je zpátky kůzovi. Petře, tak mě domluv. Vždyť jsi z toho taky musel všimnout. Ty přece zřící člověk, Františkova aura. To byla čistá ingotová moc. Někdy přecházela do fialu. Přímo z ní čišel idealismus a životní vážnost ve vyšším pojetí. Nebo též chtění, které se činorodě staví do služeb svět. Karle, říkal jsem ti věř zpátky Krudovi. Krudovi, Kaštanovi, našemu hospodskýmu. Neměl jsem nijak na mysli ty tvoje pochybný kůru. Pochybný, Petře. Víš, že Steiner prozřel, myslím, poprvé prozřel v čekárně. Jeho otec byl telegrafista. A pak dokonce přednosta. A jeho žena byla... Matka, myslíš? Ano, děkuji ti, Petře. Matka byla pokladní. Stejně jako moje žena. Proto jsem si ji taky vzal na uši. A svatební hostina byla zrovna tady u Rudy. Petře! Nádraží! To je genius, otci! Ty jsi prej byl v minulým životě oboživelník, ty povídáváš. Jo, krokodý. No ne, já se ptám proto, že u bráchy, když jsem spal v Praze, tak ta jeho nová baba je pěstuje krokodýly. No a já ti nemohl celou noc spát, jak ten krokodýl hlasitě šplouchal. Jakože pořád les z vody, a zas tam jako skákal, a tak jako šplouchal. Co mám noc říkáš? Ne, on byl uvnitř. On šplouchal uvnitř. Ve vodě šplouchat nemůžeš. Asi se nějak odrážel. Ledná vody dna. Od vody se neodrazíš, ta je homogenní. Jak podle tebe plaveš? Normálně zabíráš rukama a nohama, ale neodrazíš se. Rozumíš? No od čeho by ses taky odrazil? V homogenním prostředí. Jo. Odrazit se můžeš. Od někud někam. Třeba od země do vzduchu. Ale ne od vody do země. Mně to bylo taky divný. Tak jsem se chtěl zeptat tady Karla, když on ten krokodýl byl, tak asi ví, jak to ty krokodýly dělají, tohle to šplouchání. To je teda ohromný. Vy jste opravdoví vědci. Ještě tak se vymanit z paradigmatu fyziky 19. století. A máte to.
cokoliv. Nejenom krokodil. Vlnění to mohlo být. Kvantový vlny. Ty se šířejí všude. Řekněme gamma částice. Antroposofii to funguje zrovna tak, a nikdo se tomu nediví. Nebo homeopatie, to máš to samý. Že myslíš, že šplouchá to vlnění a ne krokodil? To je evidentně podstatou toho jevu. Zajímavý. Karle, můžu se ti ještě na něco zeptat? Se mnou to hospody. Tady je ve vstupu nějak ten šrumec z toho věčního posunu. Nedá se tady vůbec přemýšlet. Ty, mně se stejně zdá, že šplouchá ta voda, jak naráží do stěny akvárka, jak je tím krokodýlem rozejmana. Určitě. Jako když chvrdláš kefír a on ti stříká na pohovr. Co tady děláš, Františku? Za Gabinou. Je tu, ne? Neblázni, Františku. Tebe jsme včera pochovali. Ničeho si znašit, Petře. No mi pověz, že si mě dával zrakle tajný znamení Volšovým a větvičkama. Já ti ji vytnu, že budeš hnedka zase zpátky. Jsem nikdy v žádný rakvi nebyl, Petře. Já tě tam viděl, Franto. Starou velu si viděl, možná někdy. Ty rakve byl Béďa. Dvojče moje nešťastný. Jel na rozlučku svobodu mou zabít. Schon to váš chudák. Dal si 6 piv a 8 velkých rumů. A bylo po parádě. Složil se tam. Bože. Krásná, rychlá smrt. No proto mě to asi napadlo, s tím Alešem. Měl jsem to asi kdesi hluboko v podvědomí, tuhle tu záměnu, kterou jsem zažil, aniž bych si to aktivně uvědomil. Co s Alešem? Ale je v podstatě prďačky. Má tady čachli s holkou, teda novou, nějaká Esmeralda jsem měla příliš. No, a on je teďka z toho celý zmatený, když jde na to porchu. On taky. Ne, on ne. Ty se to, že? Co kecám? Já mu dám přes držku, Aleša. Ve špitále sestřičky, to se mu bude líbit. Pokud je o Markéza. Snad není možný, týden jsem pod zemí a už mi tu kapču zase przní. Hemoralka vzblití tahle společnost. Jak šlávy nebo mezci se chovají ty mladí, zejména oni! Jasná věc, Františku! Co s tím nehneš? Musíš se prostě radovat z čeho jde a prdět na tyhle ty věci v těch vztazích, jo? To je prostě, to jsou lidi, no! No, hele, zbytečná ztráta času o tom vůbec jenom přemýšlet. Hele, ještě k tomu tvýmu brákovi. On ti u sebe neměl vůbec žádný doklad, víš? Proto my jsme si mysleli, že seš to ty. No ty máš přece občanku u Rudy. V zástavě kvůli tý svý sekyře. Ruda dává na sekeru. Mě teda nikdy nedá. No tak si jdi dát jedno na mě, na mistra. Takže jde dneska v Přerýšově. Dobře, jdu. No to je skvělý. Teď já tam budu první, co to ví, že je Franta zase tady. Tak já jdu a rovnou jim to všem povím. To bude výborný. No právě, že mám občanku u Rudy, tak jsem si vzal Bedřichovu. To mě hned napadlo, že budu žít na něj, viď? On neměl žádný dluh. A ten barát, komu to vě? Ne, jak jsi cvok takovýhle nápady? Do prdele, to chceš realizovat tohleto? Proč jsi nám vůbec říkal, že kdo jsi, nebo že jsi tu? Ježišmarja, to budou zase nervy, jestli já se někde prořeknu. No a ty taky zaušel. Takže rozmyslel jsem si to. Teda ale... No vylekal jsi mě. Jsem rád, že to bereš čestně.
Ty jsi byl vždycky tvrdý, ale fér. Co to je, ale fér? To je nějaký elf ze skandinávský mytologie. Ale hovno. Ale fér. Rozumíš? Fér. No prostě fér! Petře, já tě mám rád. Ty dobráku, každým je to pozitivní, co umíš najít, vy. No, já už jsem taková slabá pova. Víš, proč jsem se vrátil? No to nevím, bro. No čas? Kde myslíš, že jsem byl ten týden? Nechceš, aby hádal? Ty chceš? Já určitě ne. Dobře, byl jsem v Náchodě. A tam? Jsem si půjčil prachy na bedu, občanku a všecké prochlastá. Ty si pan Husera, já bych na tým místě tak se zavrtám metr pod zem a nikomu bych nechodil na oči. Jo, před chvíli se spadl, jsi docela rád, že nejsem na zároveň. No, proč jsem ale vůbec dnes to teda vůbec nepochopil? Mám kocovinu, že se o ní můžu opřít. Musím si dát hrnek u rody, abych se srovnal. Teď ti nedá ani vodu z březu, to si buď jistý. Zatkli gáby na bušťat. Rato? Předl jsi to, rakejni! Opovaž se tam, z gábiny nějaký love, dala za tvůj funus 10 klacků. By snad mohlo stačit. Zadlužila se jak stará budova. Snad nebylo potřeba. A to víš, že to nebylo potřeba. Kdybys normálně přišel a řekl si, že jsi živej, že ho trošku vůle kdyby si napijal. No, to by snad ani tolik nebolelo, ne, ty notoriku. Máš 4 ačka. To je okamžitej věc. Seber se mi, paní. A Gabině dej pokoj. Pando. Neblázni. Ujede přece každý. Představ si, že bych byl Gabče nevěrnej. To by bylo výrazně nechutnější. Udělej to oficiálně, že jako ten týden, co jsem byl mrtvej, jsem byl někde na rekreaci s odborama. No. S Gabinou na Korfu, pojedeš jak? Tím žádná dovolená nezbyde. Dáš mi náhradní volno, já si dopad nasloužím. Tak to měl dělat. Ze starýho kamaráčovky. Vzpomeň, jak jsme se v Konstantě zlili tím třešňovým šampáněm. Jak jsme to tam těm Rumunům blbým zeblili. Ty chatky, okna tam. Ty tím ani nešlo koukat ven. Jak blažena nadávala, když to po nás uklízela, ne? Takový věci přece mají nějaký přesah. Tak jo. Dostav se do ničemu pro Gabinu a těpe rovně na vzeč. Na dostavy jsem volal, je to domluvený. To si mám rovnou vzít. Není to dost jasný? No, a pak vyřídíš to nějak srdce? Uvidíme. Jo. Začnu a na to nemůžu. Pak mi ho vraž. A ten druhý. Vypadá to, že jsem díky tobě stál venku. No, alespoň na půl cestě. Tam byl asi půjde. Jo. Další morální výlev si nechám na domu. Aleši! Musím ti říct pravdu. I ty?
čemu mám rozumět? Ten rozpis výjezdu, co jsem ti ukazovala, byl zprostý podvrh. Měla jsi jenom zmást. Takže ty jsi... Dvojitá agentka. Ty jsi jako cukr. Tak sladká. Ne, tak rafinovaná. Přiznávám, že v těch 52, kde jsem tě naverbovala, jsem tobě ještě nic necítil, ale teď je všechno jinak. Zradila jsem moc, jelikož tě miluju, chci, abys mi věřil. Potom všem? Ži, nebuď tak krutej. Teď moc mi vůbec nešlo. Táta chtěl dostat Petra, ale ani to si mu už teď nepovede. Akce je naplánovaná na dnešek. Táta podplatil Rudu a čeká u něj skrytej za týpo, aby ho chytil u prvního piva. Takhle rovnou u zdroje, chápeš? Aleši. A já to teď všechno provalím. Celý to Petrovi řeknu a on bude várovat. Sprostě si mě zneužila. Aleši, ani ty si ke mně nebyl upřímnej. Nejlepší obrana je u toho, co? Aleši. Já jsem ti Gabinu taky odpustila. Chci se s tebou dopustit. Je to všechno nějak moc rychle. Čau, mladej! Kde je ta rozsekaná vyhlídka? Tamhle z 8 na 6. Přeš ti ubíchnou. To je dobrý. Pomrknu to. A pak když tak řeknu. Může mi si počít mozku vyrazit. Miroslava! Nevadí. Já mám tady kolo. Aleši. Projedeme se. Tak pěkně. Tak dobře. Ale řídím já. Nebo otevřeno. Pojď, že to už tady čeká, pojď. Že nás
80. A teď mi to naučil. Tak na tebe přednosto. Na rovu, manžele. Čeče, Petře, nechci to zakřiknout, ale vypadá to, že se nám to na to léto tak nějak vyjasnuje. Myslím jako kdo s kým, ale... No víš, nikdo nechce chodit v vodě sám. Asi. Ústranní světovat nemusí nevážit panovi, který je dnes popáté, takže by se to říct, že pan Karel je vlastně takový veterán naší soutěže. Ale naopak, paní Milada, která přijela z Tlatov, je to tam ona? Je zde dnes poprvé, stejně tak pan Láďa z Modelnice, který má mimochodem velmi, velmi zajímavého korička. Co děláte, pane Láďo, co sbíráte? Poznámky. Hoď mi sem ještě pět piva! Jo. Aleši, mě ne, já si dám radši střih. Dej si pivo! Ruda tyhle komplikace nemá rád. Když popiju, se děsně tloustne. Keď Smeraldo tomu nevěste, to jsou babský řeči. Naopak, když je pivo řádně vychlazený, tak se po něm nádherně uhne. Myslím to zásadně upřímně. Koukněte na mě, nejsem snad živoucí důkaz týhletý teorie. Mně se to nějak nezdá. Jak by to asi fungovalo tohleto hubnutí pivem? No normálně. Mám to ze Solženicyna, souostrový gulag. Vážně pěkná knížka. A poučná. No ale pitomina je to. Americká propaganda. Ludvíčku, drž se svý stovky červených a ty svý pitomosti si nech laskavě pro sebe. Aspoň, když se bavím s dámou. No, tak ta, přesně tady na tebe tak akorát zvědavá. Ludvíku, doje. A jo, tohle doberu kluvě prokem a ty teď už je za mnou pánu. Petře. Tak a pánu. Petře, řekl byste mi ten recept na tu vaši pivní dietu? Ale jsem říkal, to je jednoduchý. Ledový pivo. Principiálně je to triviální věc. Když si člověk uvědomí, že po každý močí teplou tekutinu, tak ta se musí v břišní hodině někde ohřát. Kalorie, že? A ty jak se spalujou, tak člověk hubne. Tohle právě dělali ty svině bolševický v gulagu. Dávali vězňům salonku, takovou dobře nasolenou rybu, po který se chlastalo, jen to praštělo! A protože se dala pít jenom příšerně studená voda, no tak lidi hubli, až tím vysílením zemře. Jo, zní to logicky. Vlastně jste. Hejle. Je, dal byste mi to pivo na chvilku ještě do lednice? Tak to asi nepůjde. To mám špatný z lednice. Co mi musel vrátit strejdor? Jo, příbuzný, to je verbež, to je hrší než učince. Teda, až na mýho švagra. Jak ten se chudák se mnou nadřel tý kolonce? Kolem z dřiny? Kde se slaví? Ze správných dveří. Jenom aby si nevzal hlavou o putro. Ja.
na ty rekreačce. Nesmíme se tam spolu bavit po práci. Hlavně na to je snažný. Ty nevíš, jak se řekne řecky hovno, co? Cože? No vlák. Hovno se přece řekne řecky vlák. Děláš jako, kdo ví, co kvůli jednomu křtovi.
nenechám dítě radši 30krát pokstít, než abych ho jednou poslal do Waldorfské školy. Ještě ty se do mě ser, Aleš. Sera pláče, sportek, a hned je to moje čimine. Tady to máš. A končí. Čest, čest, dále. Jdu za tou drahuší. Aleši, jsi hrozně otevřený člověk. Si na tobě cením, že jsi za všech okolností neuvěřitelně flexibilní. To je pátra víc než vyčekávající. A můžeš si vybrat formu odměny. Pane Karle, takže co vedete? Rák. Peníze. Otázka zní, které země Latinské Ameriky nejvíc razit jazyky? Pro tebe, Tondo. Mezištátny. Ale mám tam ještě pivo, nechci to. Tak to ne, to je pane Karle, to je Karel, pofekla zajel. Takže, pane Vládu, které země Latinské Ameriky není úředním jazykem španělština? Španělština. Ne, já se to... Já jsem se ptal, které země Latinské Ameriky není úředním jazykem španělština, pane Vládo? To jsou tady, pane Vládo, že? A určitě se jenom prosím, paní Milana? Franto! Jdu s obrem. Jdeš to za Karla? Jdeš to za Karla? Nemůžu. Nemůžu, když jsem se zhodla před půl hodinkou hodinu, tak by se tak nějak zkoušelo věnovat se nevěstě. Mám to se Ro, měli mi kafe. Ale tady nejsi ve slavě, jo. Dej si pivo, nebo panáka, a nekomplikuj to. Zavina, vrátí mi dát slovo, no. Nejsem bez srdce. Sedm. Tu má každý. Tak si hraj. Děkuji. Je, vypadáš zdrkaně, Tondo. Ty nebudeš voják, ty nebudeš voják. Máš a volá statek. No tak lepší. To byla si na krivání nohu. Mně dobrá. Takže jich popradil nebo vždycky. Mně taky. Tak to máš podovolený. Pátek pro ně jedu. Tak budem doma, no. Onže máš vlak zadarmo, tak i ten převoz nic kát nebude. Maximálně taxíka na nádraží zaplatíš. Veně si nic nedělám, tak co, dej mi ještě jedno. Můžu si přisednout? Tohle je veřejný prostor, ne? Chtěla jsem vám jen říct, nebudem si tykat. Sedmám, mám. No, když už spolu jednou děláme. Lepší, to chci já. Jo, už jsem řekla, že jsem. Já jsem Esmeralda. Gabina, teď pro změnu Vlahová. Jsem na tebe ctí žádosti. Co máš na srdci, Gabino? Ale co by? Jen to, co na jazyku. Tě fakt obdivuju. Jsi slušně rozjetá na to, kolik ti je. Díky. Hele, ale teď vážně. Chtěla jsem si s tebou promluvit o Alešu. Bacha jsem, fort. Cože? No, nejdi v sétry. Jasný, že mám o něj strach, taková změna, která člověku pořádně zamří. A obzvlášť Aleš, to je moc citlivý. Prosím, zajdi na červenku. Co mi to tady vyprávíš? Myslíš, že ho znám týden, nebo co? No tak, dva. A zelenka ve pekař. Hele, hned se necukuj. Chci vám pomoct oběma. Teď už to nebude jako dřív. Ty
teď si za něj zodpovědná, víš? Víš, no. Ale ještě ne. Takový velký dítě. Musíš dávat pozor na to, co jí. On má nechutný stravovací návyky. Třeba půl dne nejí a pak se přeže. Nebo ponožku. On si myslí, že se perou sami, víš? A neperou. Jsem ještě mladá, tak ne. Ale ty jsi pak prýma srandistka. Těsně sympatická. A sedma je zabitá. Jo, ale ten si ho umí vybrat, to je arná věc. Co mi dvě tam? Už se na mě slova, ne? Si píš, že máš Petra, že jsi spolu. Nevím, šel jsem na dámskej. Vácký je žen neskutečně pobyl. A jdu se tam podívat. Ne, tak dobrý předmíš to. Já stejně musím. Cestou zpátky se podívám, jestli tam Petr náhodou neusnul. Těžko ti, sračka. Takhle, nemůžu aspoň přede mnou. Jo, ona šla breče. Co jsi udělala? Akorát jsme si potykali. Dobrý. Prosím vás, můžete nám chvíli věnovat pozornost? Když už je dneska ta oslava Blahovic svatby, tak my vám taky chceme něco říct. Tak ven s tím, no. Vracím se ke Karlovi. Čekáme spolu miminko. Ono se nám narodí malej hodnáček. Gratuluju, Karle! Ty mě vždycky chlapem předhoníš, to si musí okamžitě dát partičku. To ti přinese list jako z vejkladní skříně. Já stejně pořád vyhrávám. To je zábava, vidíš? Už vypadni, mladé. Jsem tu seděl minutu, tak musíš jen hručet. Pivo a lístek jsem taky. Drahuše, já zkusím štěstí, jak mi radí tady přednosta. Tak. Tvůj, a co mi si půjčil? Teda, ať počítám, jak počítám. Šestko. Tak tvoje to děcko bejt nemůže. Jak ho vychovám, takový bude. Potřebuje rodinu, já taky. Nebo chceš, abych se uchlastal? No nic, co? Já jenom, že za nás to takhle nebejlo. Čili asi tohle to jsem chtěl říct. Karle, Drahuše, když to nebudeš mít vůbec, to si pak nic neužiješ. Tak aspoň teďka, dokud to ještě jde. A taky na oslavu, že jste zase spolu. Nechcete místo nás na Korfu. Váž asi v Tatrách zlomila nohu. To by byste to pustil zrovna nám, předosto. A to propadnou. Nechám vám to za polovic, stejně se to nedá vrátit. Karle, slyšel? Jo, já se pak s přednostou domluvím. Teď mě prosím tě, ne, když to vyhraju, koupím ti na kérky, že šatečky! To je škoda, že nemůžu pít recínu. V tomhle stavu to mě bude bolet. Taky jsem se chtěl. Kdybyste mi přivezli sedmičku jako dárek. Určitě, Antoníne. Spolek. Tý populární český herec získal v tomto roce v Barceloně prestižní bojovou cenu za nejlepší výkon ve filmu. Prosím, běží čas. Filozofickým maniakem. To laskavý oceňuje.
Říkám vysmáhnění. Aleši, nebuď na mě zlej. Neubližuj genu vlastního dítě. Co mi to tady vyprávíš? Chci ti udělat radost. Aleši! Se zaslal! Rychle! Na záchodě leží Petr celý v krvi. Co se mu stalo? Nevím, asi uplouzl po těch nátových plitkách a švihnul se ho od lažničky. Dělejte to tam za vám, ne? Je mi zlej. Peťo! Zemně si jsme... Jo, jsi taky. Ne, já spátně, běž. Co s váma? Já mám pohotovo. Vezíme stoly, ať ho můžem položit. Rozkače. Co s ním? Nepoláte. Něco pod hlavu. Já se podívám do kuchyně. Zda nemá nějaký prostat do vás. To bude za 20 minut. Ale jde ho na stůl. Pečko. Pečko. Pečko, Lup. Já, mě bolí hlava. Nevidím. Samý černo. Zatmění slunce a jenom pro mě samotnýho. Peče, mluv, dechej. Neřek jsi mi ani na co přišel, když jsi se ráno vyprazňoval. Úplná blbost. To mě napadlo. Myslíš, že to jezdí? V nebi na čas. Člověk ví, že to dobře dopadne. A jde to bez zvuku. Aleši. No. Víš, co to znamená? První službu jsem měl s ním. Taky v červenci. Budeme se stěhovat. Táta, tady dál všechny nemůže. Budeš bydlet u mě. Nehodíme se k sobě. Zůstaneš se mnou. Musím ho vypovědět. Tak se mu postavit. Potřebuješ mě, máš toho plný ruce. Já vím. Moc tě potřebuji. Už se nikdy neuvidíme. Asi. Tak postať. Tebe. Ora, já no. Ty jdu sám. Kudla, kudla. Dnes mě a Alešovi ještě velký důvod. Ber to rovnou třikrát, jo. Ty co normy. Nevíš, ty pojede z Dvořákovou do Turecka. Myslím, že sama nepojede nikam. Ale to skoro za dva měsíce. Bude potřebovat nějaký rozptýlení. Co já vím o ženských pocitě. A jo, že mám ještě dva týdny dovolení. Ty chceš? Aby jsi měli číslo. Tak jo, ale dneska jí prosím tě nevolím. Jo, jasně, já budu barový, docela se s ním znám, někdy za ní v této jezdě.
Vej tu, Petr. Tak má zase o západu mít. A kde jsou ty umyčky? Co to lezeš v kuchyně? To jsou kraby! Kde se to vzali? No, to měl být svatý hřeb naší svatební večeře, překvapko takový. Ti utekli nebo se vzděl? Ale já je ty horký vody házet nebudu. Je to prý. Sám jsem celý na měko. A ty tady sakra ještě trochu užijou. Tak nebuď, drahuše. Uplave ti make-up. A jenom plave. S těma kravama. Tak, Petr. Třeba máš v břiše jeho příští reinkarnaci. Byla dva těsnána. Takový věci se stávají. Já jsem loni v Chorvatsku na pláži potkal kluka, se kterým jsem seděl ve škole v lavici. No, vidíš. A taky bych řekla blbost. A ona nebyla. Protože já si na něj zrovna den předtím vzpomněl. Takhle je to nějak provázané. Všechno. Tak proč by se Petrova duše nenastěhovala do tebe? Ti to připadá, kapánek, nepředstavitelný. No. Jestli je Petrova duše líná, jako to jeho spidí tělo, tak kam by se táhla, když tady měla ideální příležitost? Ty říkám, že to nezní logicky. Hele, Karle, seruj, samce! A kdyby to bylo z přímýho přenosu, tak myslíš, že to naše pozbuzování mělo jiný význam? Mějte aspoň ten zvuk. Dám tam nějakou muziku. Rudo, hoď se ty tvoje pašovaný jahody. S nima je rům stejně nejlepší. Květo? Nevím, jestli dám. Tamhle to bylo jedno. Ty se vytahoval, že v 68. když hrál celou armrdu otce Pupu v Odeonu, když ho kvůli pasku vyhodili, tak Edith zbalil s Libíčkem na noční pařížský ulic. Strávili ve třech celou noc. Ona jim napsala tuhle tu píseň. Ukazoval ty noty na vlevo v rohu. Ona můj, Petr Dvora. Tady takhle osobně věnovala jenom dvě písně. Tuhle tu je můj a jen to jen nějakýmu řediteli gymnázia. Jmenoval se snad Tysona. Bude jako ten boxer. Ale prý to žádný vás byč nebyl. Stejně to Petra slušně štěl. Kdo zazdává do prvního obalu?